Pozveme vás za starými stroji a technologiemi do Žamberku. V legendách si dáme elektrické jednotky řady 460. A v úžasných návratech se zaměříme na práci průvodčích osobních vlaků. Vítáme v kolejném numeře magazínu Uwaga Pociąg. Ano, to bylo po polsku, jak my říkáme, a protože září a jsme v polském Gdaňsku, tak se koná veletrh Trako. A Trako, to jsou novinky na železnici. Takže užijte si první reportáž, bude to stát za to. Pozor, vlak začíná. Vítejte na 14. ročníku Mezinárodního železničního veletrhu Trako 2021, který se odehrál na konci září v Gdaňsku. I přes problémy způsobené COVID-19 se do Polska sjelo 500 vystavovatelů z 39 zemí, jejichž expozice navštívilo 23 000 lidí. Nutno říci, že se organizátorům veletrh povedl na výbornou s řadou světových premiér. Ostatně u všech důležitých kamera magazínu Pozor vlak nechyběla. A tak vám je představíme. Vyjadřuji svou absolutní spokojenost, že právě veletrh Trako je dokonalou příležitostí prezentovat šikovnost polských inženýrů všem našim hostům nejenom z Polska, ale především za hranicemi naší země. Řeč byla především o světové premiéře prototypu vodíkové bezemisní lokomotivy SM42-6DN z produkce polské Pesy Bydgoszcz. Jde o čtyřnápravové vozidlo se 4 motory o výkonu 180 kW, dosahující rychlost až 90 km za hodinu, které zvládne utáhnout zátěž až 3200 tun. V lokomotivě jsou 2 články o výkonu 85 kW, kterým palivo dodávají nádrže o objemu až 175 kg vodíku. Zajímavostí je také instalace systému pro autonomní provoz s antikolizním systémem rozpoznávajícím překážky v kolejišti. Další premiérou, tentokrát z produkce FPS Cegelsky, byla dvoučlánková hybridní jednotka Plus se spalovacím a elektrickým motorem, která dosahuje rychlosti až 160 km za hodinu. Je určena především pro regionální dopravu s možností využití trakční napájecí soustavy a tam, kde není, jednoduše přejde na spalovací motor bez nutnosti měnit vozidlo. Protože je jednotka založena na modulovém systému, lze interiér, tedy výběr dveří, toalet, sedadel a tak dále upravit zcela dle přání zákazníka. Do budoucna se uvažuje o doplnění jednotky bateriemi nebo palivovými články. RegioJet ve spojení s Pesou díky špičkovým výrobkům Pesa, díky moderní technologii a zároveň díky nejlepší ceně dokázal uspět ve výběrovém řízení Ústeckého kraje, dokázal představit nejlepší řešení, kterým jsou moderní vozidla za nejvýhodnější cenu pro objednatele. Toto už je vlastně česká premiéra. Nové nízkopodlažní dvousystémové dvoučlánkové jednotky Elf EU, které jsou označeny jako řada 654 pro českého dopravce RegioJet. Jsem pyšný, že můžeme prezentovat naši moderní novou jednotku, která přijde do Ústeckého kraje. Je to nejmodernější jednotka pro regionální dopravu, která je v Česku, neboť má už instalovaný ETCS systém, čili má nové standardy evropské bezpečnosti plus magnetickou brzdu. Je na rychlost 160 km v hodině, počet sedaček 154, čili pro malou regionální dopravu. Přijde do Ústeckého kraje celkem 7. My se na to velmi těšíme, protože nové vlaky určitě nechodí do Ústeckého kraje každý den. Budou jezdit asi na 4 železničních linkách regionálních a budou jezdit hlavně na tratích, kde dnes jezdí motorové vozy. Takže ten vlak bude velkým přínosem pro
ekologii, pro životní prostředí v našem kraji. RegioJet si nové jednotky nadělil ke svým 10. narozeninám a tak se vzpomínalo na začátky. De facto RegioJet tehdy byl, můžu říci, nepřítelem na poli železniční dopravy, vlastně tím, kdo nově jako vetřelec vstoupil do služeb na železnici, kdo nabídl novou kvalitu spojení a vlastně v té době teprve dá se říci, že liberalizace jako taková byla na úplném začátku. Pokračujeme v české stopě na veletrhu Trako a byla to stopa v celku masivní. Naše velvyslanectví a vůbec zahraniční služba se snaží maximálně podporovat úsilí našich podnikatelů v zahraničí a myslím si, že na polském trhu čeští podnikatelé dosahují velice dobrých výsledků. Český železniční průmysl skutečně v Polsku obstál a čím dál tím více firem tady pochopilo, že dlouhodobě se tady dá vlastně rozšířit se za naše hranice a jsou úspěšné. My jsme na ně hrdí. Je tady druhá největší zahraniční expozice Česka. Veletrh je pro nás tradiční a polský trh je pro nás exportně nesmírně zajímavý. V naší společné expozici najdete 10 českých firm a celkem je na veletrhu asi 30. Polsko patří mezi naše tradiční trhy, kromě tramvají nám zde aktuálně běží velký projekt varšavského metra, kde připravujeme dodávku 37 zcela nových souprav metra pro Varšavu. Je to trh rovněž veliký, co se týká železnice, takže aktuálně třeba zde vystavujeme tady tento dvoupodlažní pushpull, což je jednotka určená sice pro Českou republiku, ale je to vlak, který by si mohl najít místo například i v Polsku. Na polském trhu fungujeme od v podstatě začátku tisíciletí, takže už přes 20 let. Pod značkou Oltis Polska od roku 2005. Pokud jde o záběr našich produktů, tak v zásadě se zabýváme pouze a výlučně informačními systémy pro dopravu, spedici a logistiku. Takže samozřejmě veletrh Trako je pro nás jako zcela zásadní, pokud jde o prezentaci našich produktů. Polský trh byl vždycky pro nás velmi významný a musím říct, že jsme se snažili téměř 10 let na ten trh se dostat. Teprve před 3 lety jsme byli úspěšní tedy ve 3 soutěžích a podařilo se nám teda vysoutěžit v těch 3 částech celý úsek hlavní trati mezi městem Poznaň a Štětín. Je to jedna z jejich nejdůležitějších tras, kde jsme postupně schvalovali naše systémy a postupně vlastně instalujeme a uvádíme do provozu. Nezbývá nic jiného, než popřát českým společnostem úspěch na polském trhu, který je, jak se všichni shodují, velmi složitý, ale současně velmi zajímavý. Pokud vás veletrh Trako zaujal a rádi byste jej navštívili, pak si zapište, že se 15. ročník bude konat od 19. do 22. září roku 2023. Dáme si rychlý přehled událostí na železnici. Evropou projel v září a říjnu u příležitosti Evropského roku železnice speciální vlak Connecting Europe Express. Symbolicky tak propojil 26 evropských zemí, včetně České republiky, s cílem ukázat výhody cestování vlakem i nutnost investic do železnice. Nejde jenom o to, že budeme muset udržet to obrovské tempo do železniční infrastruktury stávající a její modernizace, což je 55 miliard korun jenom v tom posledním roce. A budeme to přirozeně navyšovat, ale musíme investovat další desítky miliard korun do zabezpečení tratí a čeká nás investice 50letí a to jsou vysokorychlostní tratě. Co pro český železniční průmysl znamená tento evropský vlak? Je to vlastně ukázka toho, že je tady velký tlak na dekarbonizaci, na zelenou dohodu, na využívání prostředků, které jsou šetrné k životnímu prostředí. A to právě nabízí firmy českého železničního průmyslu. Rychle a bezpečně. To bylo motto už 10. ročníku konference sdělovací a zabezpečovací techniky na železnici, která se na začátku října uskutečnila v Olomouci. Zúčastnilo se jí na 500 odborníků nejenom z České republiky, ale také z okolních států. Letošní konference sdělovací zabezpečovací techniky, byť i by mohlo být několika tématové, tak vše sklouzává pouze k jedinému tématu a to je ETCS. To znamená, aby jsme se všichni semkli a urychlili vlastně zavádění tohoto
tohoto systému nejenom pro železniční infrastrukturu, ale samozřejmě i pro uživatele, což jsou dopravci. Jedná se o rozjetý vlak z pohledu Evropy, čili je to evropský vlakový zabezpečovač a bez toho železnice už budoucnost nemá. Na české koleje se vrátil čtvrtý kompletně zrekonstruovaný Sergej 781-592. Jde o lokomotivu, kterou v roce 2019 koupila od Národního technického muzea Kladenská dopravní a strojní. Vozidlo procházelo od loňského roku rekonstrukcí v Českomoravské železniční opravně v Přerově a motor musel na generální opravu do dílen státních lotyšských železnic. U nás a na Slovensku totiž generální opravu motoru Sergeje už nikdo nezvládne. To znamená, trakční dynamo je nově udělaný, pomocní pohony elektrický jsou nově udělaný, dynamo nabíječ je nově udělaný, spalovací motor byl rozebraný, dá se říct, do šroubku, kdy kliková hřídel byla v dobrém stavu, takže ta se přeleštila, což mohlo být to nejproblematičtější místo, který se nakonec ukázalo, že je v pořádku. Dostalo to nový písty, nový vložky, nový hlavy, nový rozvody, nový ojniční ložiska. Opravený Sergej nemá tradiční rudou barvu. Železniční nadšenci mu v anketě vybrali rezavo-hnědou metalízu. Sergeje 781-592 Československé státní dráhy zařadili do provozu v roce 1979. Dojezdil v chebském depu v roce 2001. A teď si prozradíme výherce knihy Vlaková loupež po Česku i s věnováním autora Petra Studenta. Toto je, přátelé, ráj nejenom pro příznivce železné dráhy, jak to z prvních záběrů vypadá, ale obecně starých strojů a samozřejmě také starých časů. Zavítali jsme s kamerou magazínu Pozor vlak do areálu bývalé von Willerovy továrny v Žamberku, ve kterém dnes najdete muzeum starých strojů a technologií. Muzeum opečovává skupina šikovných lidí, kteří se nevěnují pouze prezentaci vývoje našeho průmyslu minulého a předminulého století, ale také záchraně a renovaci historické techniky. A klobouk dolů, jde jim to naprosto skvěle. Nacházíte se na dně otevřených dveří našeho muzea. Je to už taková tradiční akce, kterou pořádáme, myslím si, už minimálně tak po 14. nebo po 15. A vlastně ta akce je speciální tím, že veškeré ty exponáty, které tady vidíte, tak vidíte v chodu a v provozu. A některé si návštěvníci můžou i sami vyzkoušet, nebo se třeba vláčkem svést a tak. Portfolio těch exponátů, které se tady nachází, samozřejmě tak široké, že je jako extrémně obtížné říct, který exponát je nejzásadnější. To prakticky nejde. Samozřejmě máme tu nějaké novinky, které můžeme představit veřejnosti a tou novinkou třeba je parní lokomotiva, která nám tady zrovna krásně projíždí za zády. Je to parní lokomotiva Graf Arnim z roku 1895, to znamená babička více než 120 let stará. Tato lokomotiva prošla kompletní obnovou v našich dílnách vlastně a je v majetku Park Eisenbahn Cottbus, to znamená kolegů z Německa. My jsme jim ji opravili a teď vlastně poprvé po té 3leté opravě ji může i návštěvníci vidět a právě tady u nás. Pro ten letošní ročník jsme připravili velkou novinku a to, že bylo možné přijet do Žamberka historickým vlakem. A to 2 historickými vlaky, jednak parním vlakem s parní lokomotivou Němka, který jel z České Třebové. A
historickým vlakem s motorovou lokomotivou zamračená, která vlastně přijížděla od Litomyšle, Borohrádku, Kostelce a z druhé strany. Měl to úspěch, mám informaci od kolegů, že několik set lidí vlastně přijelo na nádraží těmi historickými vlaky. Tak nám se tady samozřejmě líbí, jsme tady už na 3. ročníku a pokaždý to je jakoby originálnější. My jsme přišli aj s partiou z Košickej detskej historickej železnice, protože tu máme kamarátov, s ktorými spolupracujeme už roky v Žamberku, no a cítime sa tu fajn a všade, kde je veľa dýmu, uhlia, vody a staré techniky, tak tam nemůžeme chýbať. My jsme přijeli z České Třebové, města železnice, přijeli jsme se podívat na vláčky. Nás baví, viď Peťo? Jak dělali vláčky? No, ano. A jich tady hodně? Jo. Muzeum starých strojů Žamberk je pro Pardubický kraj významným partnerem, a to nejenom v rámci pořádání tohoto dne otevřených dveří, ale především proto, že s muzeem organizujeme již druhý rok nostalgické jízdy parními vlaky, a to regionem od Lidsko-Ústecka až směrem na Hanušovice. Je to už tradiční záležitost, kterou v našem kraji provozujeme od roku 2015 a v těch posledních 2 letech právě s Muzeem starých strojů, které je pro nás jakýmsi technickým muzeem v Pardubickém kraji. V současné době také připravujeme poměrně zajímavý velký projekt malého železničního muzea v železniční stanici Dolní Lipka. Už nyní se chystá převod pozemků z Českých drah a Správy železnic na Pardubický kraj. A v budoucnu provozovatelem tohoto muzea by mělo být právě zdejší Muzeum starých strojů Žamberk. Čili pro nás ta spolupráce je opravdu velice zajímavá, protože my sice máme v uvozovkách technické muzeum, kterým je regionální muzeum ve Vysokém Mýtě, to je ale zaměřeno na oblast karosářství a na sodomkovou tradici. Tady se bavíme zejména o parních lokomotivách, parních válcích, celé řadě historických řemeslných technologií, čili pro Pardubický kraj je to určitě důležitý partner, s kterým chceme pokračovat. Nám v Pozor vlak je jasné, že jsme v Muzeu starých strojů a technologií nebyli naposledy. Jde o tak atraktivní a provozuschopnými exponáty nabité muzeum, že jsme napoprvé prostě nestačili vše poctivě prohlédnout. Tak někdy zase v Žamberku, na viděnou. Ahoj všem! Snad poslední kategorii hnacích vozidel, které jsme v legendách až doposud, i když nechtěně opomíjeli, jsou elektrické jednotky. Dneškem to ale změníme a představíme si stejnosměrné pantografy původní řady EM 488.0. Letos je tomu totiž právě 50 let, co brány vagónky Tatra ve Studénce opustil nejstarší z nich. Práce na vývoji nových řad elektrických jednotek pro příměstskou dopravu, ale i službu na stále více se rozrůstající síti stejnosměrně i střídavě elektrizovaných tratí ČSD byly na požadavek Ministerstva dopravy a spojů zahájeny koncem roku 1962. Řešiteli zadaného státního úkolu byla vagónka Tatra Studénka, VUKV a MES Vsetín. Jako první byly zahájeny práce na vývoji střídavých jednotek dnešní řady 560, jejíž prototypy byly vyrobeny v roce 1966. Vývoj jednotek ale rozhodně nebyl jednoduchý a významnou měrou tomu přispěla nejasná představa ministerstva o tom, jak by vlastně měly jednotky vypadat. Různými upřesňujícími požadavky tak během vývoje několikrát došlo k výrazným změnám zadání, což v důsledku znamenalo hlavně zdržení vývojových prací. Jednotky například měly být původně 3vozové s řídícím vozem, nakonec ale byly 5vozové. Měnila se i koncepce pohonu, a tak zatímco střídavá verze jednotek má skupinový pohon, stejnosměrné jednotky mají klasické řešení s trakčními motory v podvozcích. V roce 1965 se dokonce Ministerstvo dopravy rozhodlo, že projekt stejnosměrných jednotek bude změněn na jednotky dvousystémové. V pokročilém stádiu vývoje nezbytných usměrňovačových vozů ale od tohoto požadavku ustoupilo. Nezaměnitelnou moderní tvář dal už ve fázi první návrhu všem hnacím vozům jednotek rodiny 488 průmyslový architekt inženýr Herbas. V případě stejnosměrné verze jednotek bylo původním záměrem Ministerstva dopravy nahradit jimi starší pantografy řady EM 475.1, u kterých se od počátku počítalo jen s krátkou životností zhruba 15 let. Jaká ale byla realita, to dnes všichni víme.
Poslední žabotlamy dnešní řady 451 dojezdily po více než půlstoletí aktivní služby a novější pantografy EM 488.0 je na jejich výkonech vlastně nikdy nenahradily. Své uplatnění našli spíše v meziměstské než příměstské dopravě. Po stránce složení je panťák ucelenou elektrickou jednotkou původně v 5vozové sestavě se 2 čelními hnacími vozy a 3 vozy vloženými. Počet vložených vozů je ale možné dle potřeby měnit a tak bylo možné v provozu potkat jednotky ve 3 až 6vozové sestavě. Oproti starší řadě EM 475.1 s po pevnostní stránce problematickou zalamovanou skříní měly nově vyvinuté jednotky všechny podlahy v jednotné výšce a většinu prvků trakční výzbroje a dalších agregátů umístěných buď to pod podlahu nebo pod střechu tak, aby nezabírali plochu využitelnou pro přepravu cestujících a nákladu. Rychlé výměně cestujících bylo přizpůsobeno i členění vložených vozů, které mají 3nástupní prostory. 2 klasické krajní s jednokřídlými dveřmi a 1 široký s dvojitými dveřmi uprostřed délky vozu. Mezi nástupními prostory jsou 2 schodné oddíly pro cestující s obsaditelností 80 osob, na sedadlech uspořádání 2+2. V každém z čelních hnacích vozů je pouze 1 oddíl pro cestující s obsaditelností 96 osob. V prostoru za kabinou strojvedoucího je ale navíc zavazadlový oddíl, který se v provozu využíval především pro přepravu spěšnin. Ve skříních přístupných ze zavazadlového oddílu se nachází především blok automatické regulace elektrických lokomotiv AREL, vlakový zabezpečovač s vysílačkou a samostatná komora hlavního vypínače. Další prvky, jako třeba hlavní kontrolér, přepínač jízda 0 brzda, motorgenerátorové soustrojí a pomocné stykače, kompresory, akumulátory a brzdová výstroj jsou umístěny pod podlahou a přístupné zvenčí přes zaoblené uzamykatelné kryty. Systém jejich bezpečnostního zamykání byl obdobný jako klíčování, známe třeba z výhybek a výkolejek na vedlejších tratích. Je-li některý z krytů otevřený, klíč nejde vyjmout. A pokud nejsou klíče od všech krytů v ústředním zámku v kabině obsluhy, není možné zvednout sběrače a vpustit do elektrických obvodů napětí. Obě kabiny obsluhy jsou prostorné a svým uspořádáním poněkud nezvykle řešené. Výkon jednotky řídí strojvedoucí pomocí otočné páky řídícího kontroléru, která má 20 výkonových stupňů. Jak už bylo řečeno, vývoj nových jednotek komplikovaly hlavně měnící se požadavky Ministerstva dopravy. Nadto zachvátil v dubnu roku 1969 prototypovou dílnu vagonky ve Studence požár, který způsobil další zdržení. Protože ale železniční provoz už opravdu naléhavě potřeboval nové jednotky, byla v roce 1969 nouzově objednána další výroba koncepčně zastaralých jednotek EM 475.2, které pod novým označením řadou 452 sloužily v okolí Prahy až do léta 2018. 2 prototypové hnací vozy nové řady EM 488.0 pak byly ve Studence dokončeny až koncem roku 1971, i když jejich vývoj ještě několik dalších let probíhal, protože některé prvky nevykazovaly dostatečnou spolehlivost. Kvůli ne zcela šťastně řešené odporové regulaci rozjezdu se navíc tyto jednotky zapsaly do historie našich železnic jako vozidla s vůbec nejvyšší spotřebou elektrické energie. I proto se už v době jejich vzniku počítalo u dalšího vývojového pokračování s dosazením tyristorové regulace. Bohužel ale k výrobě vylepšených jednotek ani plánovaných dálkových verzí těchto vlaků s rychlostí až 180 km za hodinu restauračním vozem a vozy první třídy už nikdy nedošlo. Na stejnosměrný proud tak bylo v letech 1974 až 1976 vyrobeno pouze 42 sériových odporových jednotek, které byly dodány do dev v Bohumíně, Košicích a Ústí nad Labem. Zde v každodenním provozu, někdy i ve dvojicích, sloužily více než 4 desítky let. V roce 1988 se dočkali přeznačení na novou řadu 460. Dnes už však jejich provoz pozvolna končí a je jisté, že ztratí v okolí Olomouce a Ostravy zmizí do 2 nebo 3 let. Do dnešních legend jsme si natočili jednotku 460 063 64 v místech, která jsou s provozem těchto jednotek úzce spjata už od jejich dodání z výroby, a sice v prostorách depa Českých drah v Bohumíně.
se řekne železnice, většina laiků si automaticky představí nádraží nebo vlaky, anebo také některého z nás, tedy průvodčího. Dneska se kousek svezeme s průvodčím rychlíku na České Budějovice. Pokud jde o vlak do Budějic, jak se na jihu říká, dodnes se zase tolik nezměnilo. Vozy BMEE a AMEE, dodané vagonkou Bautzen v letech 1986 až 87, byly sice rekonstruované, ale jezdí na rychlíku stále. Stejně jako také rekonstruované ESO, nyní 362-112. Za to pražské hlavní nádraží má od poloviny 90. let nové 5. až 7. nástupiště. Nevím, jak za koně z Přešky, ale dnes moje služba začíná před odjezdem vlaku. Čas, kdy mám nastoupit, je přesně stanovený. Než odejdu ke svému vlaku, vždycky si zkontroluji a upravím stejnokroj. Musí být absolutně v pořádku. Budu se přece pohybovat mezi lidmi, tedy ve společnosti. Mým bezprostředním nadřízeným je vlakvedoucí. Jemu se také hned po nástupu ohlásím a předám mu ke kontrole svazky jízdenek, odvodní knížku a evidenční lístek. Všechny doklady mívám v pořádku, nemám totiž rád zbytečné komplikace. Přesto se však vlakvedoucí o všem osobně přesvědčí. Kromě toho mi také sdělí podrobnosti o dnešní jízdě. Tentokrát pojedu jako průvodčí sám, proto si nejdříve prohlédnu vozy soupravy a jejich řazení. Musím vědět, kde jsou vozy první třídy, místenkové vozy a kde je vůz pro cestující s dětmi. Samozřejmě si všímám i vnějšího vzhledu vozů a také zda jsou příslušné vozy označeny směrovkami. Vnitřní prohlídku vozu začínám vždycky kontrolou elektrického zařízení. Zajímá mne osvětlení, vytápění a stav baterií. Potom prohlédnu hygienická zařízení vozu a vybavení toalety hygienickými potřebami. A co voda? Voda neteče, to je fakt, který musím ohlásit. Také ve všech oddílech se přesvědčím, zda jsou čisté a bez závad. Ale takhle ne. Během prohlídky se musím přesvědčit i o tom, že přechody mezi vozy jsou funkční a bezpečné. Proto také nedostatky, které zjistím, ohlásím vlakvedoucímu. Do odjezdu bohužel už mnoho času nezbývá. Vlakvedoucí tedy moje hlášení zapíše do určených tiskopisů. A už jsou tu první cestující. To znamená, že i já musím být na nástupišti. Mám tu totiž také řadu povinností. Třeba informovat lidi o tom, kde najdou který vůz, nebo podat informace o dalších vlakových přípojích na jejich cestě. Ale to už se nám blíží odjezd, takže konec povídání. Ručím totiž za jeho bezpečnost. Tak a jedeme. Zatím, dokud vlak nemine odjezdové zhlaví, musím sledovat situaci kolem. Naše jízda může být ještě mimořádně zastavena návěstí Stůj, zastavte všemi prostředky. Teprve potom se mohu věnovat kontrole jízdenek cestujících. Na první pohled jednoduchá práce, že? Jenže já musím znát všechny možné druhy jízdenek. Různé druhy průkazek se slevou, u nich si musím vždy ověřit platnost a oprávněnost slevy, anebo jízdenky s označením PC. Tato jízdenka musí být navíc označena i razítkem výdejny, v níž nemohli cestujícímu vydat jízdenku až do místa, kam cestují. K takto označené jízdence vypíši okamžitě doplatkovou jízdenku. A jak sám název napovídá, cestující si u mne doplatí zbytek jízdného. Kartonové jízdenky skončily až na výjimky v roce 2001. Také průkazky, které jsme viděli, už neexistují. Za malou chvíli bude náš průvodčí ještě kontrolovat režijkáře se zaměstnaneckou průkazkou. No vida, my už budeme v první stanici. Její název ohlásím cestujícím.
V nácestné stanici vystoupím z vozu jako první. Moje práce při pobytu a odjezdu vlaku ze stanice je podobná jako při odjezdu z výchozí stanice. No a po odjezdu mohu pokračovat v kontrole jízdenek. Tak, to bychom měli. Náš vlak se blíží ke konci své cesty. To samozřejmě v dostatečném předstihu oznámím cestujícím. Také jim sdělím informace o dalších spojích, eventuálně o další jízdě některých vozů z naší vlakové soupravy. Příjezdem vlaku do konečné stanice moje služba nekončí. Podobně jako na začátku cesty si prohlédnu technický stav a pořádek ve voze. Vlakvedoucímu mohu tentokrát ohlásit, že je vše v pořádku a nezbývá, než se rozloučit. Tak tedy někdy příště nashledanou. S budějickým rychlíkem Československých státních drah jsme se rozloučili. Příště se budeme věnovat práci signalisty. Chcete vidět své fotografie v pořadu Pozor vlak? Pak sledujte naše fotovýzvy na Facebooku. Jsme v závěru a závěr znamená soutěž. Otázka zní, kolikátý ročník veletrhu Trako se odehrává letos v polském Gdaňsku. Pokud víte správnou odpověď, pak ji pište na adresy uvedené na obrazovce, a to do 15. listopadu 2021. A o co hrajeme? Pro 3 z vás jsme připravili balíček Pozor vlak, to znamená triko, propisku a karty. Tak jo, mějte se krásně a železnici zdar! Vítáme v kolejném numeře magazínu Uwaga Pociąg. Uwaga Pociąg. Vítáme v kolejném numeře magazínu Uwaga Pociąg. Ano, to je po polsku, jak my říkáme, jsme v Polsku, v Gdaňsku, a protože září, tak se koná veletrh Traku. Za to pražské hlavní nádraží má od poloviny. Mezi nástupními prostory jsou 2 schodné oddíly pro cestující.